A na prvním místě tam vykácel sklád, postavil dům, že měl sílu jaký, rozhodal se jako váleční. Jenže za ním jdou další, a tím Skončila válka a chystá se nová, rozmoklou stezkou, co prošel ten skál. Deseti proudem jdou pro vás i ál, jak zdravá řeka. Tak má se potom dělat večeře tady, víš, a lidi buď sedí na paru, tady to svítí a tady, anebo sedí u ohně, ale hraje to tady, takže oni můžou sedět u ohně, v závodáku a ty se jdou baví, nebo ty sedí. Tišinový vtáci, na drátek z mědi, o tomhletom kódu už leda co zvědí, tím můžou letět a zapomenou na celý řád. Vím, že bývaly časy, kdy bylo to zlý, kdy spali jsme v dešti a promrzlí. A teď tráš mě říkáš, tak vem si co chce. Možno tě cítím, že už je to lež. Ale důvěřuj ve mně, dej kočí mu běž. Já vezmu tě sebou a odvedu pryč. Ode všech temno a vysokých zdí. Od všeho strachu, co v ulicích spí. Já prošel jsem paměti, kde který kol. A viděl jsem smutek, jak píkat si se dvou. A chtěl bych zapomenout na všechny ty zákazy hvězdů, který jsou rozsetý po celý telegrátor. Kámoši. Za který je Lamborghini? Právně. Který je Porsche? Ano. To je Chevy. Chevrolet. To je Porsche. Já
Tak on je udělal slabý. Jsou pepinočky, krásný jsou. Jo, naklepal a naložil tom do tu divočinu. Jo, takovou marinádu prostě udělal. Nebo něco, volej, no jasný. Jo, a na tom je jedno ještě divoký koření a potřeba se dělal. A bez zase je tady jak měl. A kdo že tu trávu tak znám, aj můžu mi já. A kdo tu trávu tak znám, aj můžu mi fialy. A že jste husličky samé, že jste husličky samé. Já si pak dám nějaký. Mě to hudná. Díky. Já jsem spokojený. Okay,